No tak, tohle to je teda moje změna a určitě se nebojte, ta změna nebude dlouhodobá. Mám to jenom kvůli filmu a nehodlám si ty hlasy takhle nechat. Já prostě se necítím jako já, když nemám ty své začátečnické vlasy. Já se to nemůžu, mě se prostě jiný jakože, tak ty se mi docela líbějí, jo. Ale vzala jsem si tady ty vlasy hlavně kvůli tomu, že Tajna má svoje staré vlasy červené. Přesto, co mám vlastně ten tvar, mám já, ale já to mám blondětem, pardon, já totiž, že jo, prostě jsem blondýna, no tak jakože jsem si tam, nebo jako v té hře, v realitě nejsem blondýna, ale prostě jsem chtěla být blondětá, no tak jsem si udělala své blondýny. No tak já to nebudu zdržovat a určitě se vrátí pravá na ty, takže zatím ahoj.